praktickou ukázkou ochrany proti možnému teroristickému útoku vyvrcholilo ve čtvrtek 22. října cvičení Safeguard Dukovany 2016. Jednalo se o už druhé společné prověřování součinnosti vojáků, policistů a společnosti ČES při ochraně jaderných elektráren. Do cvičení byla zapojena armáda České republiky, krajské ředitelství policie kraje Vysočina a pracovníci jaderné elektrárny Dukovany. Cvičení probíhá každé dva roky, jak v Dukovanech, tak v Temelíně. Cvičení je pro nás velice důležité a během tohoto cvičení si procvičujeme schopnost armády zabezpečit střežení vnějšího perimetru jaderných elektráren, kdy v případě vyhlášení krizové situace zabezpečuje vnější střežení elektrárny a zároveň si cvičíme součinnost armády, policie s našimi složkami, ať už havarijním štábem, hasiči nebo ostrahou v elektrárnách. Tady máme jak na východní části elektrárny přezdový komunikací, tak na západní části zřízená kontrolně propouštěcí místa a zároveň střežíme se do západní elektrárny vodojem, který je strategický objekt pro jadernou elektrárnu Dukovany. V průběhu 4 dnů se do cvičení aktivně zapojilo 25 policistů, 140 vojáků a 50 pracovníků jaderné elektrárny Dukovany. V součinnosti s nimi zasahovali i dva bojové vrtulníky z 22. základny vrtulníkového letectva Sedlec Vicenice u náměště nad Oslavou. Měli jste možnost vidět, jakým způsobem by armáda České republiky zabezpečovala vnější perimetr jaderné elektrárny rozmístěním strážních družstev a rozmístěním kontrolně propouštěcích míst. Když k tomuto stanovišti přijel neznámý autobus, hlídka zjistila, že jeho posádku tvoří teroristé a rukojmí. Na místo byla proto okamžitě přivolána speciální jednotka Dukovany, která provedla zákrok, teroristy zadržela a rukojmí osvobodila. Pak následovala druhá část ukázky, kde pyrotechnická služba České republiky na výzvu přijela zneškodnit tlakový hrnec. Tlakové hrnce jsou zneužívány právě k zasahování měkkých cílů, takže pyrotechnici za využití robota tuto tlakovou nádobu zajistili a odvezli k bezpečnému zneškodnění. Názorně jsme viděli, jak by probíhala kontrola a případně i likvidace narušitelů, takže z mého pohledu bylo to velice pěkná praktická ukázka, která ukázala připravenost armády i policie na tuto situaci. Další obdobné cvičení proběhne příští rok v Temelíně a v Dukovanech opět v roce 2018.